Dobrý den, vítám vás u prvního bonusu. A tenhle první bonus bude takové kratičké video, protože vám chci více ukázat a dokázat, jak funguje vlastně mindset. Mindset, jak už jsem říkal, je nastavení naší mysli. Prosím, podívejte se na tenhle první obrázek. Vidíte na něm starou ženu. A nyní se prosím podívejte na tento druhý obrázek. Stále mě vidíte starou ženu. Tenhle je to takový trik, který vám chci ukázat, jak se dá vlastně rychle hrozně ovlivnit nastavení naší mysli. A tohle je opravdu pár vteřin, kdy já vám ovlivňuji nastavení vašeho mozku, ale váš mozek ovlivňuje vlastně vaše okolí, rodina, přátelé, jak už jsem říkal, celý život. Nyní se tedy prosím podívejte na ten druhý obrázek. Vidíte na něm mladou ženu. A nyní se podívejte na další obrázek. Opět na něm vidíte mladou ženu. Přitom se podívejte, že ty oba dva obrázky byly stejné, ty druhé obrázky. Já jsem vám vlastně dokázal během pár vteřin ovlivnit nastavení vaší mysli a teď si představte, co s váma udělá, když celý život chodíte do práce, celý život chodíte do školy, celý život se bavíte s nějakým okruhem lidí. Vy dnes nefungujete tak, jak vy byste chtěli, abyste fungovali, ale fungujete tak, jak vás nastavilo vaše okolí. A tenhle program je tady proto, aby vy jste byli tvůrci svého osudu a svého štěstí. Děkuji vám za pozornost a pokud vám vše nebylo jasné, určitě si můžete video pustit znovu, anebo přejděte do třetí a poslední fáze tohoto prvního školícího videa, které jsem nazval akce.